Než začnu, tak se ještě dovolím si takovou otázku, protože teď s těmi digitálními technologiemi je to malinko záludné. A tohle kázání už jsem před měsícem měl sice u nás na Moravě, ale online vysíláno, a potom, když jsem to měl ve svém sboru, tak mi sestra říká, už jsem to slyšel. Tam nebyla. Nebyla, ale byla jsem nemocná, pospustila jsem si tě, takže pokud někdo slyšel mé kázání z Českého Těšína za poslední měsíc, tak prosím zvedněte ruku, mám tady ještě jiné, které jsem na to připraven. Nikdo? Dobře, tak to mě těší, že potom za mnou nebudou chodit a to už nám říká, to už jsme slyšeli, to je tak nám. Takže jenom ať tušíte, co vás všechno může potkat, když náhodou zavítáte do sboru, kde mají online bohoslužby. Kamkoliv už potom přijdete, je to ztraceno kázání, takže buďte na to připraveni. Dobře, pokud jste ho neslyšeli, je to dobře, protože to bude sice kázání na příběh, který je mimořádně známý, ale možná tam objevíte nějaké nové věci. Takže vám ještě na začátek neřeknu, odkud budu číst, ale počítejte s tím, že se vás budu ptát. A nebojte se, nebudou to záludné otázky, ale je to takový drobounký test, jak čtete biblické příběhy. Takže, Pelištejci zhromáždili své šiky k bitvě. Tak se omlouvám, tak tohle je zvládne. Ano, tak chtěl jsem ukázat to. Zhromáždili své šiky k bitvě, zhromáždili se Soka, jež patří Judovi, a utábořili se mezi Sokem a Azekou v Efes-Damimu. A pro ty, kterým to nepřipadá moc známé, tak je to údolí Ela. Už jste doma, předpokládám. Nejste? A tady hnedka zjistíte, jak čteme biblické příběhy, protože to, co neznáme, jednoduše přeskočíme, to nás nezajímá. A budu pokračovat dál. Také Saul a izraelští muži se zhromáždili, utábořili se v dolině posvátného stromu a seřadili se k bitvě proti Pelištejcům. Už jsme kousek blíž, aspoň víte tu dobu. Je to něco se Saulem, jsou tam Pelištejci. No a když se podíváme do toho biblického textu, tak najednou zjišťujeme, že Bible si dává mimořádně záležet, aby nám popsala, kde to je. Máme tam tři názvy v prvním verši a čtvrtý o pár veršů dál. To znamená, ten autor chce, abychom věděli, kde se to odehrává. Proč je to důležité? No nejspíš proto, že si to lépe představíme. No ale my, co žijeme o kus dál, tak jsou nám přesné údaje víceméně málo platné, protože to nevíme. Ale ta výhoda je, když použijete YouTube, tak jsou nadšenci, kteří se tam zajdou podívat. No a tohle údolí je krásné, je v podstatě mezi kopci a má na šířku asi 1 kilometr. A proč říkám na šířku? Protože na délku má 20 kilometrů. To znamená, je takový průsmyk mezi kopci, a tam se odehraje důležitá bitva. Pojďme se podívat, teď už můžete hledat společně se mnou. Je to 1. Samuelova, 17. kapitola. A tady už zjistíte, co je to za známý příběh. Nahoře z jedné strany stáli Pelištejci, nahoře z druhé strany stál Izrael a mezi nimi bylo údolí. I vycházíval z pelištejských šiků soubojový zápasník jménem Goliáš z Gatu, vysoký 6 loket a 1 píť. Na hlavě měl bronzovou přilbu a byl oděn do šupinatého pancíře. Váha pancíře byla 5000 šekelů bronzu. Na nohou měl bronzové holenice a na ramenou bronzový oštěp. Násada jeho kopí byla jako tkalcovské vratidlo a hrod jeho kopí vážil 600 šekelů železa. Před ním chodíval štítonož. Tady se na chvílku zastavíme. Takže už víte, v kterém jsme příběhu a možná si řeknete, jak to, že jsem tak jednoduše přeskočil, když jsem to tolikrát už četl, že by nikdo z vás neznal příběh o Goliáši, o tom bych upřímně pochyboval. Jenže všimněte si, ten příběh přímo oplývá detaily, které jsou očividně důležité, ale my často nevíme, kam je zařadit, protože jako, prostě neznáme ani to místo a u těch dalších tomu se ještě budeme věnovat. Takže vám zkusím malinko popsat, jak vypadá to krásné údolí. Protože tady si všimněte, je tam napsáno, jsou tam dvě hory, na úpatí každé je jedno vojsko. No očividně je tam něco divného, protože ta vojska se nepustí hned do sebe.
Pokud ten příběh znáte, tak víte, že ta vojska tam stojí na úpadí kopce spíše, protože v Izraeli všemu, co je větší než 5 metrů, říkají hora. A tady si řekneme, to je zvláštní, čím to je? No a tady právě vděčím YouTube a YouTuberům, kteří se tam zajeli podívat a řekli se na to místo, musíme zajet. Podívají se na to údolí a řeknou si, no, to údolí, jako tady by se bitva vedla dobře, na tu šířku má 1 kilometr. Ale to, co je zvláštní, tím údolím vede potok. A je to takový ten úval, to znamená, potok není, že má 30 cm hloubku, ale v podstatě ten příkop, který vyhloubil ten potok, má 2 metry. No a když je nějaká povodeň, tak tam očividně ty 2 metry jsou plné vody. A tady vám najednou dojde a řeknete si, aha, to je možná ten důvod, proč tam ty dvě armády stojí. Protože ta, která se rozhodne přebrodit ten potok, aby se dostala k té druhé, bude mít najednou velký problém. Teď nepočítáme jenom, že musí slézt do příkopu, vylézt z příkopu, ale taky dělat všechno pro to, aby nevzala voda. A je třeba počítat s tím, že ti na druhé straně se nebudou dívat a nebudou je povzbuzovat, ale budou je zasypávat šípy jako pivo. A tam je pochopitelné, proč ty dvě armády stojí na tom úpatí té hory. No a co je taky zajímavé, co ti youtubeři dělají. Řeknou si, no jo, v tom příběhu se ale píše, že ten Goliáš volá. No jestli to bude slyšet, už jste někdy zkoušeli volat na 1 kilometr? Můžete řvát někdy, že si pomalu vyřvete plíce? A oni nic nerozumí. Tak to zkoušejí, jak to jsou udivení, jaká tam je krásná akustika. Jak v tom údolí to je opravdu slyšet každé slovo, dokonce ho nahráli. A člověk si řekne, to je hezké, tak se na to můžu podívat. No a zdá se, že pisatel tohohle příběhu si liboval v detailech, protože nepopíše jenom to místo, kde to přesně je. Jo, máme tam zmínku o tom, že je to u posvátného stromu a v tom údolí jsou aleje stromů, fíkovníků. Člověk si řekne, aha, takhle nějak to tady mohlo vypadat, když se chystalo k bitvě mezi Pelištejci a Izraeli. A všimněte si, také u popisu Goliáše, tam máme velmi přesné údaje. To znamená, máme tam napsáno, že to byl soubojový zápasník a vysoký 6 loket a 1 pít. Takže vy, co jste nadšení, můžete potom vyzkoušet, kolik je 6 loket. Loket máte každý. My přesně nevíme, kolik to bylo, můžete to zkusit podle toho svého a změřit, jestli tahle řada vám bude dostačovat, kolik je pít, no bude to něco menšího než loket. Jo? To tady na to jsme odkázáni. Ale když jsem si to zkoušel zrovna v jednom sboru, tak jsem zjistil, že to je téměř ta celá její hlavice. No a kdybyste se potkali s nějakým takovým bojovníkem, tak se budete dívat očividně nahoru, protože to není ani ta výška hráčů basketbalu, kteří jsou obvykle dvoumetroví, a tam se zdá, že má skoro kolem 3 metrů, měli o trochu víc. To znamená, to musel být opravdu borec, na kterého by se ti čahouni a ti opravdu vysocí lidé, které dneska potkáváme, možná dívali takhle. A co víc, je tam napsáno, že je to soubojový zápasník. A vy víte, že v tom starověku očividně nefungovaly vždycky souboje fair play. Ale většinou to bylo o tom, kdo přežije, ten vyhrál. No a pokud on je, a my tam potom později čteme, že od mládí, to znamená, už asi není úplně mladý, a je soubojový zápasník, tak to znamená, že je velmi úspěšný. Protože hřbitov je plný jeho oponentů a on drtivou většinu těch zápasů vyhrál. A to je všechno to, co můžete jakoby v tom textu objevit. No a podíváme se kousek dál, proč tam máme některé ty popisy. Podíváme se na jeho výzbroj. Na hlavě měl bronzovou přilbu, to si představit dokážete, byl oděn do šupinatého pancíře. Co je to pancíř? Já jsem upozorňoval Jitku, že to bude mít se mnou dneska trošku těžší. Nějaký nápad, co to je pancíř? U tanku většina ví, to je pancéřované, to, co vás kryje. Dneska bychom to možná nazvali brnění, jenomže tam je napsáno šupinaté. A to znamená, že je to z malých koleček kovu,
které zachytí buď letící šíp, nebo to ostří. A zkuste si představit, ono to je pohyblivé, to znamená, není to pevné jako brnění. A co víc, když si představíte, že je to děláno z korun, jo? Ne ze zlatých korun, ale z českých korun, je to malé, kulaté, tenké. Už jste někdy zkoušeli propíchnout nožem korunu nebo 5 korun? To nebude dobře. Jo, to můžete takhle toho budat, tam to nechá drobný zářez, ale jako to nepropíchnete. A v okamžiku, kdy je to hezky poskládáno na těch drátcích vedle sebe, tak je to velmi efektivní ochrana toho horního, té horní části těla nebo trupu. No ale má to jednu základní nevýhodu. Co bude nejspíš nevýhoda? Těžké. Bude to hrozně těžké. A proto taky tam máme napsáno, kolik to váží. 5 000 šekelů bronzu. No, si řeknete, to je opět zcela přesná informace, která je ale drtivé většině čtenářů úplně k ničemu, protože neví, kolik je jeden šekel. A aby to nebylo tak úplně jednoduché, tak my zjistíme, že jenom v tomhle příběhu máme šekely bronzu a máme šekely železa. To znamená, ten šekel není vždycky to samé. U bronzu se používá jiný a u železa taky jiný. No a to, co nám se dochovalo, tady vás malinko potěším, z dějin starého zákona my známe 3 váhové jednotky toho šekelu. Takže můžeme dát 3 vedle sebe, řeknu vám do toho nejmenšího, to znamená, ten jeho pancíř váží od 45 kg, to je nejnižší, až po 72 kg. Teď si představte, že na sebe hodíte takové 2 pytle cementu, aby vás chránili ze předu a ze zadu, a v tomhle se být a zápasit není úplně běžné. Všimněte si, to je pouze jedna součást té jeho zbroje. Jo, to znamená, i kdyby to bylo jenom těch 45 kg, to si zkuste představit, že má takový ruksak 45 kg a v tom se máte bránit, případně někoho porazit. No, jdeme kousiček dál. Na nohou má bronzové holenice a na ramenou bronzový oštěp. Tak. A k tomu má násadu jako kopí. Ta násada byla jako tkalcovské vratidlo a hrot jeho kopí vážil 600 šekelů, tentokrát železa. A před ním chodíval štítonož. Takže přeskočíme prozatím ten 6. verš, k tomu se ještě vrátíme, to bude taková perlička. A podíváme se na to kopí. Že jo, zase zcela přesný popis. Tu dřevinou tyč to má jako tkalcovské vratidlo. Takže pokud nemáte doma tkalcovský vstav, tak dost dobře nevíme, ale očividně to chce říct, bylo to pevné, dlouhé a těžké. Ale představte si nějakou pořádnou dřevěnou tyčku. A tady vidíte, jak ty popisy jsou někdy obtížné, protože my bychom řekli, oháněl se kolejnici, no jo? Ale co ti, kteří dráhu nikdy neviděli, neví, kolik váží kolejnice, neví, co to je, se těžko představuje, že jo? A všimněte si, každá ta doba má své jasné představy o tom, co by kdo použil. A tak máme tady popis. Je to velká tyčka. A kolik bude těch 600 šekelů železa? To už je trochu méně než ten pancíř. Ale ta kovová část na konci té dlouhé tyče váží 5,5 až 8,6 kg. A abych vám to malinko přiblížil, do tělocvikářského náčiní, něco, s čím jste někdy zkoušeli házet, poradí mi někdo, co v tělocviku má asi takovou váhu? Medicinbál, přesně tak. Takže zkuste si představit, že byste hráli volejbal medicinbalem nebo vybíjenou. Jo, jako, musíte s tím někoho trefit. A co víc, máte to na dlouhé tyči. Jsem říkal, jako, mít takovou váhu na dlouhé tyči, tak se mi to zapíchne někde tak jako 0,5 metru přede mě. A očividně ten Goliáš s tímhle je schopen velmi dobře zacházet a mistrně to ovládat.
Navraťme se malinko k tomu šestému verši, na nohou tam má napsáno bronzové holenice, to taky bude něco vážit, to znamená holeně zde k noze má chráněné. A potom tam je napsáno, že na ramenou měl bronzový oštěp. A tady si vemte své Bible a schválně se podívejte, co tam máte ve svých Biblích. Doporučuji vám buď Biblii ekumenickou, kralickou a k tomu český studijní překlad. Protože každý z nich tam má něco úplně jiného. No, ty holenice, ty tam jsou, kraličtí píšou plechovice, to tam nepleťte. Ale co má potom? Ano. No, studijní má bronzový srpáč. Srpáč, to vám hrozně moc pomůže, že jo? Každý den to používáte, srpáč. Vysvětlím, to je něco jako šavle. Je to zakřivený meč. Jo? A kralickou najde někdo? Co tam má? Dobře, pokud nevíte, je tam napsáno, že má na zádech pavézu. A to je docela velký rozdíl. Pavéza to je štít, který se zapichoval před ty bojovníky dopředu. To nejspíš ten Goliáš nepotřebuje, protože tam má chlapíka, který mu ten štít nosí. Od toho se jmenuje štítonož. Takže někteří další řekli, asi to bude oštěp. Ale ten v ruce taky má, protože tam je napsáno, že má koupí. No a tak český studijní překlad nakonec řekl, to by mohla být nějaká ta šavle, je to bronzové. A tady vidíte, že není vždycky jednoduché překládat ty texty, protože my o 2000 a více letech už prostě nevíme, jak přesně vypadla ta výzbroj. A tady hezky vidíte na tomhle příběhu, co to může být. Můžete si vybrat ten svůj oblíbený. Já jsem usoudil, že jako kryce ze zadu úplně nemusel, tam měl svoje. Jo, to znamená, ta pavéza asi nebude ono. No a rozdíl mezi srpáčem nebo šavlí a kopím bude taky značný. A všimněte si, co z toho vyplývá. Když se na to podíváme, tak zjistíme, že Goliáš nejenom, že je obr, nejenom, že je mimořádně úspěšný, ale má také super výzbroj. A to každý, kdo tam stojí, může vidět. A co víc, v 8. verši Goliáš stával a volal na izraelské řady. Říkali, proč vycházíte a řadíte se k bitvě, což nejsem já Pelištejec a vy služebníci Saulovi? Vyberte si někoho, ať ke mně sestoupí. Kdo mě v boji přemůže a zabije mě? Pardon, když mě v boji přemůže a zabije mě, budeme vašimi otroky? Avšak jestliže já přemohu jeho a zabiju ho, budete vy našimi otroky a budete nám sloužit. A Pelištějec dodával, dneska jsem potupil izraelské řady. Vydejte mi někoho a budeme spolu bojovat. 11. verš ukazuje, jaký to má dopad. Kdykoliv Saul a celý Izrael slyšeli tato Pelištějcová slova, děsili se a velice se báli. A tady si to dokážete představit. Jak chcete bojovat s někým, kdo je jako Superman? Má mnohem větší sílu, má mnohem větší zkušenosti, je to obávaný zápasník, má nejmodernější výzbroj. A tady je třeba jenom podotknout, cože měli Izraelci. O pár kapitol předtím čteme, že kovovou zbroj z celého izraelského národa má pouze Saul a jeho syn Jonatan. Takže oni jdou s tím, co někde doma sebrali. My bychom možná si vzpomněli na husické hnutí, vidle, hrábě, cepy a tady tyhle věci. No a proti ním stojí někdo takhle vybavený. A všimněte si, Goliáš tady v podstatě vyvíjí informační válku a řekne jim, podívejte se na mě a vyberte si toho nejlepšího z vás. A ty sásky dá velmi vysoko. Nejedná se jenom o život toho bojovníka, ale o svobodu celého národa. Moji mi věří, mluvím za celý národ, když mě porazíte, budeme vaši otroci. Ale všichni tak nějak jako dobře tuší, že se myslí tím, že otroci budou Izraelci, protože když se podíváte, očividně se tam nehlásí žádný dobrovolník. Je tam napsáno, všichni se děsili, a včetně Saula a celého Izraela. A ve 12. verši nám přichází to další pokračování.
David byl synem Efratejce, toho z Betléma Judova, jenž se jmenoval Išaj, a měl 8 synů. Za dnu Saulových byl ten muž příliš starý, aby mohl jít mezi vojáky. Ale šli 3 nejstarší Išajovi synové, odešli se Saulem do války. Jména jeho 3 synů, kteří odešli do války, jsou prvorozený Eliab, druhý po něm Abinádab a třetí Šam. David, ten byl nejmladší, se Saulem odešli 3 nejstarší. David odešel od Saula a vrátil se, aby pásl stádo svého otce v Betlému. Tak, tady přichází na scénu David. A všimněte si, zase je tam celá řada drobných detailů. Máme tam napsáno, kolik má sourozenců, to znamená, jestliže je jich 8, tak má 7 bratrů. A do války odešli jenom ti 3. Otec už je starý na mobilizaci a ti ostatní jsou příliš mladí na mobilizaci. To znamená, odešli 3, 5 jich zůstalo doma. A je napsáno, že David z nich byl ten nejmladší. A tady si trochu ohřeju polívčičku s hebrejštinou, protože ti, co už u mě mají kurz, anebo ho dělají a učili se slovíčka, co znamená slovíčko katan, kromě, když ho používáme, jako mladý? Malý, přesně tak. Hebrejština neumí říct mladší, starší a používá proto slovíčka malý, velký. Jo, to znamená, když tam je bratr malý a velký, tak to znamená bratr malý, nebo mladší a bratr starší. A všimněte si, tady je to zajímavý kontrast, protože v tom příběhu se neříká jenom to, že David je nejmladší. Ale ta hebrejština nám podsouvá i to, že je v porovnání s Goliášem malý. A dokonce ho nevzali ani přímo mobilizací do války. A otec ho posílá, aby tedy zjistil zprávu. 17. verš. Jíšaj vybídl svého syna Davida, vezmi pro své bratry éfu praženého zrní a těchto 10 chlebu a běž do tábora za svými bratry. Těchto 10 homolek syra doneseš veliteli nad tisíci, navštívíš své bratry s přáním pokoje a předezmeš od nich vzkaz. Bojují se Saulem a všemi izraelskými muži proti Pelištejcům v dolině posvátného stromu. Začasného jitra přenechal David stádo hlídači, naložil si všechno a šel, jak mu Jíšaj přikázal. Když přicházel k ležení, vojsko vycházelo, řadilo se a vydávalo válečný pokřik. A zase, celá řada detailů. Máme tam napsáno, co přesně nese, komu má co odevzdat, jaké zásoby dát bratrům, jakou pozornost věnovat veliteli šiku, aby jim tam tu vojnu nějak moc neznepříjemňoval. A zanechá se ovce ve stepi. A všimněte si, my ten příběh dobře známe, ale přichází tam David, aby vyhrál tuhle bitvu? Očividně ne. Mobilizační zákony s ním nepočítají. Jeho otec nepočítá s tím, že by se tam do toho montoval. Za chvilku zjistíme, že ani jeho bratři s tím nepočítají. A on jde splnit úkol, který dostal. Odnést zásoby, přinést zprávy. Jenže když přichází, popřeje svým bratrům pokoj a ještě s nimi mluvil verš 23. Když tu z řad Pelištejců vystoupil soubojový zápasník jménem Goliáš, Pelištejec z Gatu, a mluvil táž slova jako dříve, David je slyšel. Všichni izraelští muži, sotva že toho muže uviděli, dali se před ním na útěk a velmi se báli. Takže David přijde a všimněte si, probíhá zrovna nástup a přehlídka. Každý den se to vojsko seřadí, nejspíš v tom údolí, postaví se do řady, zakřičí svůj bojový pokřik, potom vystoupí Goliáš a izraelské řady se rozprchnou. No a jak to dlouho trvá? S vámi se podívejte, já jsem tam jeden verš přeskočil, verš 16. Jak dlouho to trvá? 40 dnů. A je napsáno ještě dvakrát denně to dělali. Seřadili se, zařvali. A jak vyjde Goliáš, on ještě po nich neběží. Neběží, aby je někoho praštil. On jenom vyjde z těch řad.
a na Izraelce padne panika. Tohle vypadá na vyhranou bitvu, že jo, ale očividně ne pro Izraelce. Jo, za těch 40 dnů jim Goliáš dá dvě dávky strachu každý den. Všimněte si, ty přehlídky jsou proto, aby se vyděsil ten protivník. No, stejně jako dneska máme vojenské přehlídky, aby ti nepřátelé věděli, tohle máme a to na vás použije. A stejně jak to fungovalo v tom starověku. A Goliáš je tady zázračná zbraň. Nikdo nemá odvahu si s ním něco začínat. A všimněte si, ta demoralizace je strašná, protože tohle se děje očividně už dlouho. A v 25. verši zní volání. A nějaký Izraelec řekl, viděli jste toho muže, co vystoupil? Vystupuje, aby tupil Izrael. No ale to všichni slyšeli, kteří tam stáli, proč to říká? Avšak toho, kdo ho zabije, zahrne král velikým bohatstvím, dá mu svou dceru a jeho rod učiní v Izraeli svobodný. David se tázal mužů, kteří u něho stáli, cože dostane muž, který zabije toho Pelištejce a sejme z Izraele potupu? Vždyť kdo je ten neobřezaný Pelištejec, že tupí řady živého Boha? Lid mu odpověděl stejně, to a to dostane muž, který ho zabije. Takže tady velká odměna, člověk by si řekl, aha, možná ta odměna zlomila Davida. Řekl si, no, tak princezna. A osvobození od daní na věčnost, to není špatné. Ale všimněte si, proč to tam ten člověk křičí? Třeba oni neví, co tam dělá ten Pelištejec? Ale možná to je zoufalý pokus sehnat nějakého dobrovolníka, který by šel bojovat s Goliášem. A on tam žádný není. A možná to je taky ten důvod, proč všichni utíkají. Protože si říkají, já tam zůstanu stát, potom na mě někdo ukáže a oni mě vyberou. A to já bych velmi nerad. A všimněte si, když David přichází, tak on nepřichází jako ten, který ví, má tajnou zbraň na Goliáše a všechno ví, jak to udělá. Ale on přichází do situace, kdy v podstatě není nikdo, kdo by tohle chtěl dělat. Tam jsou hlasatele, kteří každý den hlásají pohádkovou odměnu a navzdory tomu se nikdo nehlásí. To vám dojde, že jako tam nestojí dlouhá fronta na zápas s Goliášem, že tam nikdo nechce jít. A že to je v podstatě marné volání, kterého se všichni spíš bojí, než by se radovali, jaká skvělá odměna to bude. A když se David začne ptát, a fakt to je pravda, a to myslí vážně, že jako tuhle odměnu dají, možná mu nejde na rozum, že se nikdo nehlásí, tak v 28. verši to uslyší jeho nejstarší bratr. Jeho nejstarší bratr Eliab však slyšel, jak mluvil s muži. Eliab vzplanul proti Davidovi hněvem a okřikl ho, proč jsi sem přišel? Komu si nechal ten houfeček ovci na stepi? Vždyť znám tvou drzost i tvé zlé srdce. Přišel si sem dolů, aby ses mohl dívat na bitvu. No, to nejsou moc hezká slova od vlastní rodiny. Známe tvou drzost a tvé zlé srdce. Nevím, jak byste se cítili, kdybyste to slyšeli od svých sourozenců. My tě máme prokouknutýho. A všimněte si, jako drobná logická úvaha tam je, že jo, že někdo se chce dívat na bitvu a nemusí se do ní pouštět. Ale David se tady vyptává na to, jak je možné, že se nikdo nehlásí do bitvy. No a už tenhle jeho čin v podstatě je ostudou pro jeho bratry, protože oni tam celou dobu jsou. A oni se nehlásí. Oni neříkají, my půjdem. A najednou zjistíte, že ta situace se opakuje velmi často. Je nějaký neřešitelný úkol. A když je neřešitelný, tak všichni řeknou, ať to dělá ten druhý. Hlavně ho nedovolit, aby se to přivalilo ke mně a spadlo na mě. A David se táže, co pak jsem udělal, nejde o královo slovo, obrátil se na jiného a tázal se stejně. A lid mu odpověděl stejně jako poprvé. Slova, která David promluvil, se roznesla, hlásili je Saulovi a on ho přijal. A všimněte si, na jedné straně tam je Goliáš, který děsí ten izraelský národ. Tady máme Davida, který tam je poslíček,
jde se jenom podívat, aby to nesl nějaké jídlo bratrů. No ale když budeme číst ten příběh v kontextu, neměli náhodou Izraelci taky svého Goliáše? Neměli tam někoho velmi vysokého? Přesně tak. Jo, v 10. kapitole čteme, že byl vyšší od ramen než všichni v tom národě. To znamená, oni mají svého borce. Ale z nějakého důvodu tenhle borec nechce nastoupit. A ta předchozí kapitola nám to trošku vysvětluje, protože tam je napsáno, že Boží duch ustoupil od Saula, protože s Bohem v podstatě nespolupracuje a dělá si věci po svém. A ten zlý duch se ho začne zmocňovat. A tady malinko rozumíme tomu, že ty síly by mohly být teoreticky vyrovnané, protože oni mají svého zápasníka a nemluví o tom, když volili krále. Proč Izraelité chtěli krále? Tam je napsáno, aby před nimi vycházel a vedl jejich boje. Není to tahle situace? A v podstatě první pořádný příklad, kdyby se to mohlo osvědčit, tak přichází velké zklamání a selhání. Izraelský obr selhal. A tak David přichází k Saulovi a od verše 32. Saulovi řekne: člověk nesmí klesat na mysli. Tak, máte rádi tyhle motivační promluvy? Když jste v háji, nic vám nejde a někdo vám řekne: člověk nesmí klesat na mysli. No, jako možná to je pravda, ale to není to, co člověka zrovna dvakrát potěší. Jako když nevíte, kudy kam a jste v háji, tak si řeknete, no, jenomže David tady má řešení. A řekne, tvůj služebník půjde s tím Pelištejcem bojovat. A Saul Davidovi odvětil, nemůže žít proti tomu Pelištejci a bojovat s ním, si přece mladíček, kdežto. On je bojovník od mládí. A David mu vypráví, že tam už zabil lva a medvěda. To nejsou jako drobné šelmy, které tam někde umlátíte klackem. A on si s nima očividně poradil. Ale všimněte si, ten text neukazuje v tom, jo, David by zabil slona nebo cokoliv jiného. Ale ukazuje, že něco už zvládl. A 37. verš řekne: Hospodin, který mě vytrhl ze spáru lva a medvěda, ten mě vytrhne i ze spáru toho Pelištejce. Tam to není o tom, já už ho mám přečtenýho, tam on má slabé místo, jo, jak jsem viděl, kde chytit toho medvěda a toho lva. A všimněte si, on to bere, tam jsem byl zachráněn. A tady si mě Pán Bůh může použít podobným způsobem. Saul mu nabídne brnění, které není v tom zvyklý. No a David se připraví a vybere si nějaké oblásky. Mimochodem, kolik si jich vybral? Takže to jsou detaily, ale ten příběh všichni znáte. Netušíte, kolik si vybral oblásku? Pět, ano. No a si můžeme říct, že to je zase nějaký detail, ale k čemu nám je? No možná může být docela zajímavý. Když se podíváte do 2. Samuelovi 21. kapitoly, tak na konci je tam napsáno, že, nebo tam je výčet Goliášových bratrů. A Goliáš má 4 bratry. A pokud znáte takovou tu davovou mentalitu, tak víte, že když se s někým perete a začnete náhodou vítězit, tak ti kamarádi toho, nad kterým vítězíte, mu očividně budou pomoct. A pokud to je rodina, tak je ta pravděpodobnost mnohem vyšší. A minimálně pro mě je to zajímavé se na to podívat, že David si tady v podstatě vezme kámen na každého obra. My nevíme, jestli tam byli, ten text to neříká, potom tam máme popis, že Davidovi hrdinové pobijou ty sourozence od Goliáše. Ale je to taková drobná zajímavost. No a když v podstatě to vrcholí, tak Pelištejec se k Davidovi pomalu přibližoval a před ním jeho štítonož. Pelištejec se podíval, spatřil Davida a pohrdl jim, protože to byl mladíček, ryšavý, krásného vzhledu. K tomu se ještě vrátím. Pelištejec na Davida pokřikoval: co pak jsem pes, že na mě jdeš zholí? A Pelištejec zlořečil Davidovi skrze své bohy.
Pokřikoval na Davida, pojď ke mně, ať vydám tvé tělo nebeskému ptactvu a polnímu zvířectvu. Ale David Pelištejci odpověděl, ty jdeš proti mně s mečem, kopím a oštěpem, já však jdu proti tobě ve jménu Hospodina zástupu, Boha izraelských řad, kterého si potupil. Ještě dnes mi tě Hospodin vydá do ruk, zabijí tě a srazím ti hlavu, ještě dnes vydám mrtvoli z pelištejského tábora nebeskému ptactvu a zemské zvěři. Celý svět pozná, že při Izraeli stojí Bůh. A celé toto zhromáždění pozná, že Hospodin nezachraňuje mečem a kopím. Vždyť boj je Hospodin. Všimněte si na to, že jdou proti sobě do boje, takové kratičké kázání, které ale mimořádně důležité. Tam nevidíme nějaké sebevědomí, že by si David řekl, fajn, jako, já vím, vždycky jsem všecko trefil, tady se ničemu nebojím. Ale on řekne věci, které jsou mimořádně důležité. Boj je Hospodin. A to si myslím, že je něco, co si potřebujeme uvědomit i my. My nestojíme ve válce proti Pelištejcům, proti Goliášovi, ale jsme v tom duchovním boji. A tady to pravidlo platí dvojnásob. Boj je Hospodin. To není o nás. Jak jsme dobří, jak jsme se připravili. Samozřejmě na některé věci to vliv bude mít, když budete mít písemku, tam to bude mít vliv, jak jste se připravili nebo ne. Ale všimněte si, v těch duchovních oblastech nám nezbývá než plně spoléhat na Boha. A David nám tady předvádí. On řekne, to není v té výbavě, to není v cviku, není to v praxi. Je to o tom, jestli spoléháme na Boha. A to si myslím, že v tom našem životě je mimořádně důležité. Jestli Bohu dovolíme, aby vedl ty naše boje, duchovní zápasy, to, co nám nejde, tam, kde selháváme, tam, kde se nás zmocňuje strach, kde nevíme, co s tím. To je možná právě místo, kde potřebujeme, aby Pán Bůh ukázal, jak on bojuje. A když Pelištejec vykročil a přibližoval se k Davidovi, David rychle vyběhl z řady proti Pelištejci, sáhl rukou do mošny, vzal odtud kámen, vymrštil jej z praku a zasáhl Pelištejce do čela. Kámen mu prorazil čelo a on se skácel tváří k zemi. Ten závěr dobře znáte, že příběh Davida Goliáš, kde David vítězí. Ale všimněte si, v tom příběhu, krom těch velkých detailů, jsou ještě další drobnosti. Jsou tam možná některé věci, které bychom mohli dát do té symboliky. Je tam místo, kde se David narodil. To bylo kde? Ano, učitelé by to mohli vědět, ale očekávám tu odpověď někde odinut. Betlémě, přesně tak. Koho dalšího znáte, kdo se narodil v Betlémě? Ježíš Kristus, přesně tak. A teď jako to není, ano, to nejsou jenom tyhle drobnosti, ale všimněte si, můžeme si všimnout pár drobných paralel. Ta jedna z nich je místo narození a potom to, co jsme četli, když se Goliáš dívá na Davida. Tam je napsáno, že byl ryšavý. To je jaká barva? Rezavý. Že hebrejština moc nerozlišuje ty odstíny, to znamená, tam bude červený. No, někdy to může být překvapivé, taky si pamatuju na angličtinu, když jsem četl, že kočka je bílá a červená. Červená kočka? Třeba by možná něco přejelo, ale potom mi došlo, že takhle nazývají tu rezavou. A máte vedle sebe někoho, kdo je červený, což může odkazovat na krev. A potom máte někoho, kdo má šupiny. A ryba to nebude. A to je taková symbolika, která tam drobná. A to, co tam je dál, je napsáno, že byl byl krásného vzhledu. Hodí se to do zápasnických historek? Že je někdo hezkého vzhledu? No a to je něco, co můžete, pokud se občas díváte na MMA nebo tady tyhle ty sporty, box a podobně. Je tam hodně pohledných lidí? Vy jste řekli hotový model, jeden, jo, modelový, jeden vedle druhého.
Asi ne, že když dostáváte pravidelně rány do obličeje, tak víte, že jako to zrovna vás neskráší. A když se Goliáš podíval na Davida, tak vidí, že je krásný. A řekne si, to mám v kapse. Ten očividně moc necvičil. Ten moc vyhraných soubojů nebude mít. Když vidíte nějakého zdatného zápasníka, většinou má takový širší nos, jo, případně někam na bok. I ty rysy už jsou takové jako upravené, ale ne esteticky. A on vidí, ten to za sebou nemá. A všimněte si, ta podobnost, která tady je taky zajímavá. U Izajáše 53.2 tady máme někoho dalšího. Vyrostl před ním jako proutek, jak oddenek z vyprahlé země, neměl vzhled ani důstojnost, viděli jsme ho, ale byl tak nevzhledný, že jsme po něm nedychtili. Byl Ježíš, když tady byl stvořitelem a spasitelem světa? No, čím byl? Bylo to na něm vidět? No, nějaký chlápek z Nazareta. A všimněte si, tohle jsou zajímavé podobnosti, které tady máme. Je to pro nás určité povzbuzení, abychom spolehali na Boha. A vidíme, že David tady je takovým typem, který v určitých rysech ukazuje na Ježíše Krista, který zvítězí v té nejdůležitější bitvě. A je také povzbuzení pro nás, abychom Bohu dovolili, aby to, s čím bojujeme, tam, kde si nevíme rady, aby to vyhrál on. Já vím, že člověk se snaží, má chuť a říká si teďkom to, když se zapřu, tak to určitě půjde, no ale možná v některých věcech si to zkusili, můžete se zapírat, jak chcete. Ano, to nejde. A to je možná právě ten okamžik, kdy potřebujeme dát Bohu šanci, aby změnil to, co nám připadá nemožné. Aby v našem životě udělal to vítězství, které potřebujeme. Vítězství, které nebude jenom pro nás, ale je v podstatě pro všechny. Když David zvítězí, tak je to vítězství celého národa a v podstatě vítězství nad těmi, kteří je zotročovali a ubližovali. A když Ježíš Kristus zvítězil, je to vítězství nad hříchem, nad zlem, které nás chtělo zotročit a které pro nás nic dobrého přichystané nemá. A připojit se k tomuhle vítězství. Udělat ten krok, Bože, chci být na té tvé straně, chci se tebou nechat použít. To je něco, co z toho příběhu pro mě vyplývá a je to pro mě velmi silné. A přeji vám, aby se to vnímali, až budete znovu číst příběh Davida a Goliáše, abyste vnímali tuhle stránku, která se v tomhle příběhu skrývá.